Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play z hry Minecraft. Dneska by to měl být díl číslo 375 a ještě než se do něj pustíme, než se pustíme do té rychlocesty v Nedru, tak mám pár důležitých informací a sdělení. Za prvý děkuju. Mega moc děkuju za ty ohlasy, za ty minulý díly, protože jsou neskuteční, jsou tam hromady lajků, hromady komentářů, hromady prostě zlídnutí. Jste fakt super, děkuju moc, jsem rád, že vidíte to, že do toho let's play teď investuju strašně moc času. S čímž souvisí i to, že na dnešní díl jsem se připravoval, tři hodiny jsme streamovali, abychom se dostali do tady té úrovně, přemýšleli jsme nad tím v kreativu a podobně s lidma na streamu. A pokud byste třeba chtěli občas se podívat na takový stream a na takovou přípravu tady toho let's play, tak určitě můžete na mém Facebooku, kde streamu poměrně pravidelně a s tím se týká i poslední informace, kterou řeknu, než začneme hrát, které je ultra nejdůležitější a to sice to, že dneska v 19 hodin streamujeme na Facebooku. Je to na mé Facebooku, Pedros Game, já mám případně na možná přesně link na ten stream do popisku videa a dneska se rozhodně stavte, protože budeme sice streamovat, nebo respektive nebudeme sice streamovat Minecraft, budeme streamovat NHL 2000, nebo 20, nebo 19, teď nevím přesně, ale každopádně budu to streamovat s ultra speciálníma hostama a s ultra speciálním hostem a myslím že vás to bude bavit, bude to takový trošku uh, speciálnější streamek, takže doporučuju se tam stavit, pokud máte rádi hokej, pokud máte rádi srandu a podobně. Pokud jste Plzně, tak se tam stavte úplně stoprocentně, určitě. A každopádně budu fakt rád, pokud se tam přijdete podívat, protože si myslím, že to bude stát za to. A obecně na ty streamy, když budete chodit, streamujeme většinou každý úterý, středu, čtvrtek a pátek. Uh, středy a pátky streamujeme většinou večer a úterky a čtvrtky buď dopoledne nebo čtvrtek většinou večera, úterek většinou většinou dopoledne, takže takhle nějak to většinou vychází a už přestanu říkat většinou a vrhneme se na to, co jsme tady dneska dělali. A jinak mimochodem se strašně nachcípaný, takže pokud vám přijde, že mluvím trošku divně, tak se omlouvám, ale mělo by to být tak nějak v pohodě, aspoň nesmrkám, nechrchlám a tak. už jsem se sebe všechno teď vyvalil, tak doufám, že to je v pohodě. Jinak za kamerou jsem všechno opravil. Našel jsem šalkerboxy, vyprázdnil jsem šalkerboxy, ale začal jsem se už taky připravovat za kamerou na Jeden z důležitých projektů, který dneska budeme dělat, a mám na vás taky ještě jeden dotaz, který se toho týká. A je to věc, kterou jsme vymysleli právě na tom streamu, jak jsem říkal. Vymysleli jsme trošku jiný cestování tady v Nedru. A mám na vás takový dotaz, který vám řeknu ale až v průběhu toho dílu. Protože mně se nelíbí už tady to oldschoolové cestování a vlastně se mi ani nelíbí to, jak tady jezdíme nebo jak bychom měli jezdit po těch kolejích. Což znamená, můj návrh je ten, že tady to všechno zrušit a udělat jednotný cestování, který vám ukážu tady tady jak vidíte, tak jsme už dostavili příchod sem, tady dolů do naší, do naší Guardian farmy a tak, ale tady máme ještě takhle vysekaný pruh, ve kterém právě bych vám chtěl ukázat, jak budeme nově dělat to cestování v tom, v tom nedru. Je to velmi jednoduchý, potřebuje na to, na to, hromadu packet ice, ideálně blue ice, ale zatím tady necháme jenom packet ice, protože pokud dáte ten blue, tak ten je ještě rychlejší. A dáváte takhle tady, jenom takhle pěkně, ty bloky toho ledu, což udělá to, že je to potom strašně nebo respektive pokud potom plujete s tou loďkou, tak je to v pohodě, já bych vám teoreticky mohl ukázat ještě jednu věc. Tady máme nějaký porovnávání, tady jsme testovali diagonálně, jak by to fungovalo, což ve finále by nefungovalo, ale uh, zkoušeli jsme tady prostě strašně moc různých věcí, zkoušeli jsme si i porovnávat rychlosti a tady vám to můžu ukázat třeba, když si to teď stopneme, já to tady vypnu, tady si nám takhle vozejk, zapnu, to je 45 teď, Ježiš, moment, ještě jednou. Tak jo, v celou. 3, 2, 1. Teď. Tak jedeme. A trvá to na tu druhou stranu. To trvá přibližně nějakých 11 vteřin, tuším. Je to 80 bloků, je to takový jako docela krátký ten, ale. Tak. Teď, přesně 11 vteřin. 11 vteřin to trvá, což není moc. Teda, což není moc, ale. Není to úplně jako, že byste si pískali. Pak máme tady, tu, tady ten systém, který když začneme třeba teď, tak potom trvá nějakých přibližně 4 až 5 vteřin, což je samozřejmě mnohem rychlejší. Já teda teď mám kreativ, takže to trvalo ještě úplně ultra rychlejší, což jsem si zapomněl vypnout. Takže já bych si možná mohl dát lomeno game mode ještě. Dáme si tady survival a zkusíme to ještě jednou ve takhle ve 30. Ježíš, ještě jednou moment, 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 Pedroušku, takhle. Jsem dneska nějaký naspídovaný hrozně, ty Ve 40 začneme. Já to koukám na Audacity a jedeme. 40 jsme začali, já klikám, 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 nějakých 5 až 6 vteřin to trvá, 5 až 6 vteřin. A teď sledujte, jak trvá tady ta loďka, když do ní sednu, hezký ji otočím, čekajte, pěkně to narovnám, tak couvnu, narovnám to a v 7 celou, jedeme, 1, 2, 3 vteřiny. A to ještě ta loďka postupem času zrychluje, že tady to je hrozně krátký jako úsek pro ní. Ale ta loď je extrémně rychlá, extrémně jednoduchá, extrémně pohodlná, nenáročná, prostě je to, ne, neplejtváte si hunger, neplejtváte si nic a prostě je to masakrodně rychlý, jakože fakt jako extrémně rychlý, takže je to vlastně skloubení, jak kdyby tady těch dvou, tady těch dvou věcí, té rychlosti a té pohodlnosti, že vy vlastně uh, moc neřešíte co a jak a prostě jenom držíte šipku dopředu. S čímž souvisí i věc, že bych samozřejmě tady to nezaváděl úplně všude, ale zavedl bych to ideálně na těch nových cestách, kde ještě nemáme zavedený ty koleje. A taky bych to zavedl na tady té hlavní cestě. Tady, jak máme tu hlavní cestu, tak to bych celou udělal nově, což znamená, koleje bych komplet zrušil. A celou tady tu hlavní cestu bych udělal kompletně propojenou s tím, že mám i vymyšlený to brždění do těch odboček. Tady dřív byla odbočka, tu jsme smazali, ale udělal bych prostě tady při levé straně, prostě tady tu rychlocestu, kterou bychom se přesouvali. Myslím si, že by nám to hrozně urychlilo jako posun v tom nedru. Myslím si, že by to za to stálo. A vás bych chtěl poprosit, abyste mi dali vědět dolů do komentářů, respektive. Pokud nezapomenu, když zapomenu, tak do komentářů, nebo můžete do obojího. A když nezapomenu, tak i do ankety, která by vám měla teďko někdy vyskočit, a zkuste tam dát vědět, jestli vám to dává takhle smysl to předělat. Já si myslím, že jo, že ty koleje stejně nevyužíváme, že jsou prostě pomalý. Koleje jsou prostě pomalý. A tady to, jak říkám, je taková ideální jako věc, která je takový předěl mezi tím, jak by to mohlo fungovat, je to rychlý, je to pohodlný, dá mi to prostě smysl, no. Na druhou stranu je smutný jako ničit ty kole, to naše metro, ale říkám si, že ten svět by se měl prostě furt vyvíjet, to, to zastávám takovýhle názor a myslím si a doufám, že vy taky, a že je potřeba pořád se to snažit vylepšovat a pořád posouvat a tak, byť do toho věnujeme samozřejmě nějaký úsilí a čas, ale tak to přesně je, prostě nemůžeme zůstat u první farmy, protože nám stačí, my potřebujeme udělat tu nejlepší farmu prostě, tu nejlepší farmu, která jde a tohle to je taková moje jako myšlenka. Jinak tady to samozřejmě ještě není hotový, tady musíme dodělat ještě spoustu věcí a jedna z těch věcí, která mě jako napadla a doufám, že to bude fungovat, je ta, že moment, jinak teď už fakt přestávám mluvit, tak, Tady uděláme nějaký brždění, dejme tomu, to můžeme udělat případně třeba tady, takto. A tady uděláme takhle, no, možná, že to můžeme, jo, necháme to takhle tady, ať se to tam zastaví. Tady takhle dáme ten, ten uh, half block, abychom, nebo slep, abychom pěkně v klidu, počkat, takto, tak, abychom pěkně v klidu nemohli z té cesty jako věc. Ta cesta musí být dva široká, pokud je jeden, tak se tam ta loďka nevejde a rozbije se. Můžete to dávat ten led takhle na přeskáčku a nejrychlejší je ten Blue Ice, což je vlastně devět spojených tady těch Packet Iceů. Pokud spojíte do jednoho bloku, tak je to Blue Ice a ten Blue Ice je úplně nejrychlejší, což samozřejmě můžeme někdy předělat, protože tady to vždycky bude jako odhalený. Tady ty ledy vždycky budou odhalený, což je docela důležité jako říct. Tak a teď uděláme ještě jednu věc, aby to vypadalo designově hezky. Tak mě napadlo, že bychom mohli udělat tohle. Že bychom to udělali takhle. Doufám, že to bude fungovat, ale vlastně i ta cesta takhle bude vypadat hrozně pěkně a mělo by to hezky, hezky všechno jako lícovat a, fungo a fungovat. A strašně se mi to líbí takhle, že to vypadá tak dobře. Šup, škoda, že na to nejde dát nějaký slime blok nebo ne, slime blok, nějaký blok nebo něco takového, aby tam nemuseli být takhle odhalený ty ledy. A já už nemám tady ty, už nemám tady ty sleby, což není úplně ideální, takže já si je zajdu udělat. A dnešní díl pravděpodobně bude trošku kratší než obvykle, protože, jak říkám, uh, vůbec mi není dobře, ale nechci se na to vyprdnout. Já si půjdu možná vykraftit, nebo si půjdu jenom pro... No, já si vezmu tady z toho, mám, podle mě tady určitě mám krafták někde, ne? V KPZC určitě budu mít kraftáčka, co? Nemám, jo? Dobře, OK, tak tady v týdne, ale bude to v nějaký jiný určitě, pojď. Tady ne, výbava Diamond Helmet, Lektvary, Redstone, tak to bude výbava to bude výbava, tam bude určitě ta, yes, crafting table, super, ten si tady kidnem, vezmeme si tady tři, uděláme si nějaký sleby, tak to, tak to, tak to, šup, a máme to, tohle to dáme pryč, tak vrátíme to sem pěkně, tak to, šup, odkopneme, což má. máme ji zase zpátky doplněnou, tady to dáme pryč, tady to dáme sem, a máme to ready, pěkně všechno. Tak, a teď tady půjdeme doplnit ještě tyhle. Přineseme si loďku a máme vlastně tu cestu jako takovou hotovou. Je to strašně jednoduchý. Pravda, já jsem tady na to trošku dělal delší přípravy, ale fakt se mi to líbí tohle. Je to fakt extrémně rychlý způsob a já si myslím, že už to není jako úplně potřeba nějak změnit. Prostě dejte vidět té anketě, dejte vidět, jak se vám to líbí a bude to v pohodě. Pak jsem taky přemýšlel, že už bych odmazal tu dýni, což si myslím, že je jako fakt zbytečná věc, už bych ji dal normálně pryč. Někdo říkal, že bychom místo týdně mohli postavit, což budeme dělat mimochodem příště. Budeme dělat klasicky uh, ten adventní věnec, protože příští neděle už je adventní neděle. Takže budeme dělat standardně adventní věnec a stromek a podobně a takovou tu vánoční silvestrovskou tématiku, což si myslím, že je vždycky fajn držet nějaký takovýhle jako tradice. Tak tady to můžu dát takhle pryč. Já mám u sebe strašně narváno, jako. U sebe úplně jako brutálně věcí. Takže moment, tady to si dám takto. Pěkně si tam naplním nějaký věci tady, ať se mi to tam hezky vejde. Tak, hezky pěkně v šup. Tohle to berem. Tohle to berem, tohle to berem takhle. Tady by šlo teoreticky ještě udělat to, že tady uděláme tu klasickou rychlocestu, cestu, ale myslím si, že to fakt není potřeba, že prostě tady potom můžeme chodit normálně, když budeme chtít. A stejně tak tady, Teoreticky klidně tohle nemusíme odmazávat, jo? tady tenhle. Ten tam klidně můžeme nechat a můžeme to udělat tady. A my se můžeme pohybovat i tady, i tady, prostě kdekoliv, jenom odmažeme tady to všechno. Nevím, myslím si, že to dává prostě smysl. Já si skočím pro loďku a ukážu vám, jak to funguje. Nazdar, kámo! Tak pojď. Umři. Košek si silnej. Vůbec. On se o mě prostě zabije. Prostě se o mě zabije. Jo, mimochodem, ještě jsme vylepšili tady ten portál. Vím, že se říká, že od 1.15 by neměl být průchozí. A pokud to tak bude, tak to tady vyřešíme nějakou rozvojkou té cesty nebo tak, ale aktuálně se mi takhle docela líbí. Je úplně široký na tu cestu a je to dobrý v tom, že když bychom sem chtěli prostě nosit nějaký zvířata nebo tak, takže to bude jednodušší. A já si už jenom vezmu tu loďku, kterou bych měl mít, tuším, někde tady. Já tady nemám tady. Tady mám loďky. Oh yes, baby. Oh yes, baby. Tak pojď tak pojď. Pojď si hop. Mega se na to těším, protože to bude extrémně rychlost. A ono přece jenom fakt v tom nedru, ta rovná cesta, když vám ji teď ukážu, tak je fakt hyper dlouhá, jakože ta cesta. Podívejte tady ta cesta, jenom když vám to ukážu až dozadu. Jak je dlouhá, Mějte si, že tady teď celou dobu můžeme jet a ta loď pojede extrémně rychle. Jakože extrémně rychle. Je to fakt, ty krásno, třeba 400-500 bloků a my je ujedeme prostě třeba za 10 vteřin. Tohle, co teď jedu takhle rychle, tak za ujedu za poloviční čas protože to je měřený, takže to je poloviční čas, plus minus bambus na té ločce. A navíc mi to nesežere tolik hangru, nesežere mi to vůbec nic. Takže tohle to mi jako dává dost velký smysl. A myslím si, že to bude fungovat skvěle. A teď už to jdeme vyzkoušet. Teď už to jdeme vyzkoušet. Já upřímně si nejsem jistý tím, abych tu změnu udělal bez vašeho svolení. Takže proto to dneska nebudu dělat, ne protože by byl línej to tady odkopat a udělat. A já to udělám někdy za kamerou a prostě si to ukážeme. Ale chtěl jsem se vás na to zeptat, jestli vám to dá smysl taky jestli je to za vás v pohodě. A tady pojďte na to mrknout. Šup. a prostě tady takhle zpěkně zrychlíte. Šup, jsem tady, vystoupím, jdu si prostě sem. Můžu do portálu, tady stejně tak zpátky, otočím to. A zase jedu zpátky prostě. Nevím, jestli by šlo i dozadu. Ale je to mega rychlý, že jo, mega rychlý. A když si by šlo i dozadu takhle, z to rozjet. Ne, pádlovat dozadu nejde. No, možná taky. Možná taky, ale blbě, je to lepší dopředu prostě. To, jo, Teď takhle můžu roztočit, jo. Ona se hrozně točítala, když to. Proto je dobrý tady na konci mít tohle, ten jeden blok, trade, který, kterým se jako trošku narovnáte, a pak jdete takhle pěkně rovně. Šup? No, je to jako super rychlý. Mě by možná zajímalo, možná bych tu cestu ještě rozšířil, udělal bych ji ještě na jednom místě. A to sice na místě, kam chodíme relativně málo, ale myslím si, že by mohlo být zajímavý. A pojďme si dát možná time -lapsík. Já aspoň chvíli přestanu mluvit a trošku si uděláme jenom takový pokus, že bychom tu cestu, tuhletu, udělali ještě, udělali ještě tady. Udělali ještě tady sem. Počkejte, tady takhle. Yes. K naší Ledo, LEDO farmě. Protože tady taky nemáme napojený to koliště, takže tady to je úplně v pohodě. Bude to rychlejší než tohle, je to lepší varianta. Pojďme si to zkusit udělat tady, doufám, že teda neumřu. A pokud jo, tak to bude blbý, ale pojďte si užít timelapse, jdeme na to. tak jo lidi, já už tady pomalu finišuju takový poslední nutný úpravy k tomu, abychom to mohli vyzkoušet. Samozřejmě, jak vidíte, tak to není ještě kompletně hotový. Já to dokončím někdy za kamerou nebo právě v tom streamu. Každopádně, já dneska mám toho mluvení fakt až dost, takže a už nahrám zase hodinu. Já vím, že pro vás je to chvilka, ale ono to docela trvalo. To tady udělat aspoň do té fáze, ve které jsme teďkon. Já už tady dodělám vám posledních pár věcí jenom. Nemám tady daný ty mezibloky a nemám tady daný takhle tyhle ty bloky, aby to bylo jako tímhle způsobem. A trošku se upřímně bojím toho, že pod, tou, pod těma ledama není žádný blok a bojím se toho, když tam jezdíme nad tou lávou. Trošku z toho mám jako strach upřímně, aby náhodou se tady ty bloky nějakým způsobem nevypazily nebo něco a abych nepropadnul dolů. A já koukám, že já už nemám ani. Já už nemám ani ty, jo. To mě trošku štve, že už nemám stone bricky. Ještě se podíváme tady. Čekej. Tady takhle sem. Jo, tady ještě nějaký mám super. A doděláme fakt už jenom tady tu nutnou věc. Projedeme to, vyzkoušíme to a myslím si, že to pro dnešek bude stačit. Dejte vědět samozřejmě dolů do těch komentářů, případně do té ankety, co si myslíte o tom, že bychom že bychom to upravili, ty tamhle to asi budu muset dát někam pryč, že bychom to upravili takhle všude, protože mě to upřímně dává smysl a samozřejmě od 19 hodin dneska nezapomeňte vrknout na ten stream, věřím, že vás to bude bavit, mám tak trošku už představu o tom, jaký hosti by tam měli být a bude to jeden fakt známý plzeňský hokej, fotbalista a i známý plzeňský hokejista prvoligovej, takže by to mohlo být zajímavý, takže hrozně doražte a budeme tam řešit jednu takovou special akci, která bude tady v Plzni. Nebojte, není to sellout, je to prostě jenom tak, že kamarád něco pořádá a řekli jsme, že to takhle vymyslíme a bude to fakt super stream podle mě, takže se 100% stavte a mě už došly všechny ty všechny bloky, takže já už na to normálně prdím, dáme si tady loďku a teď jsem mega zvědavý lidi, teď jsem ultra zvědavý, může se stát, že se probaguju dolů do lávy a v tom pádě vám řeknu, ještě jsem si udělal safe a příště ho znovu. znova, takhle. Wow, vrkejte na to, vrkejte na tu rychlost, Něj, ty kráso, tak tohle je hustý. To si dělá, jsme tu, a jsme tu. Kámo. Jakože tohle je velký a zkusíme jít na druhé straně, protože tam by to možná mělo jít ještě rychlejš. No jasně, tady to podle mě jede rychlejš ještě. Mrkejte na tu rychlost. Jo, tady týpka jsme jako nabrali. To mě nevadí, tak jedeme dál. To tam potom nebude, až to bude osvětlený, ale jede to v... Wow. Co vy na... Ne? Ne, jsem tady tak dobrý. Co vy na to? Ty kráso, je to hustý. Můžeme to fakt jako spočítat. Teď za jak rychle se sem dostaneme, jo? Jdeme na to. Tři, dva, jedna... Teď. Tak, začal jsem na Audacity, když bylo 15. Tak pojď, tak pojď kam. No je to extrémní rychlost, že jo? A neužralo mi to ani jeden hangar mimochodem zatím, za celou tu dobu, jo? Už to jedu po třetí a mám furt stejně hangru a lidi dá to, dá to za přibližně 15 vteřin, za 15 vteřin to dá, tady teda se trošku vyportovávám špatně, teďko, tyjo, teď se mi to tady úplně nějak buglo, což teda budu muset ještě nějak vyřešit, ale snad by to mělo být teďkon v pohodě, v Shulkerbox máme, loďku můžeme dát teďkon pryč, a já si myslím, že už to pro dnešní video stačí. Já vám děkuji moc za zlídnutí. Pokud se vám líbilo, určitě dejte like, budu za to mega moc rád a samozřejmě se nás budu těšit s příštím let's play, kde teda pravděpodobně už bude dodělaná tady ta cesta a hlavně, kde už budeme mít, nebo respektive, kde budeme stavit už ten, už vánoční věnec. Takže dejte všechny komentáře, takhle těším se nás dneska na streamu. Mějte se fajn, užijte si zbytek neděle, vidíme se večer na Facebooku a případně link máte v popisku. A jo, to je všechno. Ciao.